Každý z Kralupáků určitě ví, že v našem městě dětský domov. Zajeli jsme si tam podívat a přinášíme vám rozhovor s ředitelkou dětského domova paní Janou Dubcovou a další zajímavosti o životě dětí. Paní ředitelko, kolik máte v současné době v dětském domově dětí a jakého jsou věku? Momentálně máme 18 dětí, jinak kapacita dětského domova je 22. Děti by se měly patřit od 3 do 18 let, nejmladší děti máme 7 leté, tudíž nám navštěvují základní školu většina, 3 děti máme ze zvláštní školy a 4 děti jsou z let, 3 z toho jsou učni, 1 studuje střední odbornou školu. Odkud k vám děti přichází? Děti se k nám dostávají přes diagnostický ústav do Břichovice. Pouze od nich můžeme přijímat děti. A jaké tady mají možnosti, třeba ty starší děti? Můžou si jít do kina, do divadla nebo na nějakou zábavu podle svého? Naše zařízení je dětský domov rodinného typu, tudíž je to velice podobné jako v každé jiné rodině. Samozřejmě starší děti mají možnost navštěvit divadlo. Krom toho se i účastní teda akcí, které jsou pro děti organizovány. A co třeba blíží se prázdniny? Jak to bude o prázdninách? Kde jsou ty děti? Část dětí odjíždí ke svým rodičům, protože všechny děti tedy mají své rodiče, takže část jich odjíždí, kteří zůstávají, pro ně připravujeme program, krom jiného jedou na letní pionýrský tábor na 3 týdny. Kam odchází děti, když jim je 18 let? Většinou jsou to děti, které teda mají rodiče, většinou se vrací do svých rodin. Tam, kde nejsou rodiče nebo není tato možnost, existují domovy na půli, dále se těmto dětem pomáhá, aby mohli vykročit potom samostatně do života. A vrací se za vámi někdy? Chodí se navštívit vlastně svoje tety, chodí rádi. Budova dětského domova byla původně zdravotním střediskem, ale už skoro 50 let slouží dětem. Od roku 1996 je dětský domov právním subjektem a je financován ministerstvem školství. O děti pečují 4 denní a 2 noční vychovatelky. Dalším zaměstnancem je hospodářská pracovnice, pradlena, uklízečka, údržbář a paní kuchařky, které mají plné ruce práce s přípravou celodenního jídelníčku a hlavně teplých večeří, které připravují v moderní kuchyni. Děti mají pěkné pokojíčky, naučení, prohry i soukromí a pohodlný spánek. Při naší návštěvě bylo vše vzorně uklizené, jsou vedené k samostatnosti a vzájemné pomoci. Ve volné chvíli mohou používat i počítač. V těchto dnech plně využívají zahradu, která je vybavena jak pro sportovní hry, tak i pro odpočinek. Zúčastní se olympiád, pingpongových a nohejbalových turnajů a dalších jiných akcí podle svých zájmů. Město vychází dětskému domovu vstříc a pomáhá realizovat budově. V současnosti se plánuje půdní vestavba, oprava oplocení zahrady a výstavba garáže na služební auto, bez kterého by se domov neobešel. Ředitelka dětského domova by ráda poděkovala za finanční příspěvky, především městu, dále firmě Stavimo a paní Holekové za každoroční finanční osobní dar. Dále koloservisu Ekor, který věnoval starším dětem lyže na zimní výcvik, a firmě Everest za dodání různých sportovních potřeb. Zaměstnanci dětského domova si velice váží finančního příspěvku od akciové společnosti Kaučuk. Za finanční, který obdrželi na začátku roku, budou mít děti v brzké době na zahradě bazén.